kapitola 0 až 20a, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme dopočítávat. Takže které číslo mám přičíst k desítce, abych dostal 17? Někdo i hned řekl 7. 10 plus 7 rovná se 17. Kdo to neví tak rychle? Může si pomoci odčítáním 17 minus 10 rovná se 7. A už ví, které číslo tam chybí. Které číslo přičtu k dvojce, abych dostal devítku? 2 a kolik chybí do devíti? Kdo to ví? Chvíli počkejte, já si pomohu odčítáním. 9 minus 2 rovná se 7. Je to tak? 2 plus 7 rovná se 9. Zkusíme, které číslo přičtu ke trojce, abych dostal desítku 3 a kolik chybí do deseti. Víte? Tak, teďka to zkusím. Odčítáním 10 minus 3 rovná se, hele, taky 7. 3 plus 7 rovná se 10. Tak a teď to nebudu psát, můžete si to říct v hlavě které číslo mám přičíst k devíce, abych dostal 19. Tak, v hlavě jste si řekli 19 bez 9 rovná se 10. 9 plus 10 rovná se 19. Zkusíme ještě druhý sloupeček. Ke kterému číslu přičtu devítku, abych dostal výsledek 19? Zkusím si zavolat odčítání na pomoc. A on je to stejný příklad, který mě pomohl tady. 19 bez 9 je rovná se 10. K desítce přičtu devítku a mám 19. Ke kterému číslu přičtu devítku, abych dostal 9? No, jasný 9 minus 9 rovná se 0. K nule musím přičít devítku. Další příklad, ke kterému číslu přečtu desítku a bych dostal osmnáctku. Pomohu si odčítáním. 18 minus 10 rovná se 8. 8 plus 10 rovná se 18. Tak a tady to zkusíme. Jenom v hlavě, ke kterému číslu přidám osmičku, abych dostal osmičku. Všichni už mě říkáte 0. 8 minus 8 rovná se 0. 0 plus 8 rovná se 8. Ten třetí sloupeček už zvládnete určitě sami.